Zdravím vás, přátelé a všechny těhotné holky. Toto je další číslo videoblogu na BabyWeb, kde má žena teďka něco v 7 měsíci a takhle si krásně vykračujeme do Tater, protože pobyt na čerstvém vzduchu je doporučený. Žena už jde trošičku pomaleji nebo nemůže mluvit, tak to komentuji já, protože prý do kopce strašně funí, ale jinak Trevor je v pořádku a dokonce nám skoro stíhají i tito koně. Takže každopádně si máme fajn. Já k tomu taky zkusím něco říct, ale zdravím. A ano, jsem v 30. týdnu, 10 týdnů do porodu. A funím, máme nějaké tempo 10 minut na kilometr, 6 km za hodinu. Je to teda asfaltka, protože jdeme na nejprofláknutější místo v polských Tatrách. Morské oko. Tady vidíte nějaké lidi. Ale jinak tady daleko méně lidí než obvykle. No a k tomu mojemu tempičku. Doktor říkal, že vlastně jsem úplně v pořádku. Podle tabulek. Byla jsem tam ve čtvrtek. Trevor má 1,5 kg. A jediné co, mě trochu štve. Takže mám buď hlavu tady. Nebo tady. Nebo tady. Ale ještě ji pořád nemá tam, kde by měl být. No. Koni se mě snaží předjet, zatím se mi to moc nedaří. Ale jinak je tady krásně. Jo, a ještě k té hlavičce. Chůze se doporučuje, aby se ta hlavička přetočila zpátky. A jelikož nemám žádné problémy, nic nekrvácí, nic mě nebolí, břicho je furt malý, tak můžu chodit pořád v tempu, pořád do kopce. Takže neklesejte na mysli v téhle těžké době, vyražte do lesa, do přírody, mějte se fajn a hlavně buďte pozitivní. Teda tady. Posilujte imunitu a mějte se hezky.